Marocká tour nám končí a my necháváme Afriku pomaličku za sebou. Najeli jsme nějakých 2600 kilometrů za těch 11 dní ježdění. Projeli jsme první den do Čevčenu, Modré město, kde jsme měli prohlídku města večer a vlastně i Mediny ráno, tam je to opravdu krásný. Druhý den vlastně jsme přejížděli do Fezu, kde jsme měli procházku po Medině, měli jsme tam návštěvu Koželužny fantastický. Potom jsme se vlastně 2 dny přesouvali do Merzougy. Tam jsme jezdili na velbloudech, přespali jsme v pouštním kempu, jezdili jsme taky na 4kolkách a odtamtud už jsme se vlastně transportovali 3 dny přes Vysoký Atlas. Spali jsme v nějakých 2600 metrech nahoře v penzionu. Ten následující den jsme navštívili Atlas Studia, kde natáčí spousta hollywoodských produkcí. Pak jsme se přesunuli do Marrakeše. V Marrakeši tak jsme si užili luxusního hotelu. Ten další den potom se ještě zastali podívat pohoří Rif na vodopády krásný. A další Maroko pojedeme hned na začátku dubna. Určitě vás rádi uvidíme. Upozorňuji, že celá cesta je zase s doprovodnou dodávkou, takže jedete víceméně na lehko. No, co říct dál? Salam alejkum.